čekám a vím, že to mám zaplaceno. Ale prožila jsem to ve své mysli, ve svém duchu jsem to prožila, už teďka čekám. A tak to je, když začneš prostě přemýšlet nad tím, že všechno můžeš, Kristu, který ti dává sílu, pro Boha není nic nemožné. Bůh je všemocný Bůh. Když se vrátíme znovu do knihy Genesis, Bůh stvořil zemi a všechno, co je na ní. A jak ji tvořil, to je důležité. To chci ještě dneska zdůraznit. Vlastně Bůh stvořil zemi slovem. To znamená, on řekl slovo a stalo se. Takže když ty řekneš slovo, tak se stane. Protože Bůh ti dal tu autoritu. Takže Bůh tvořil všechno slovem, takže všechno se tvoří slovem. A když ty přemýšlíš negativní věci a vyznáváš negativní věci, prostě oni se stají. Stanou ve tvojím životě, pokud chceš prostě prožívat dobré dny, požehnání, promluvej dobré věci. A promluvej prostě požehnání do svého života, svolávej ho do všech oblastí. Mluv Boží slovo, že jsi požehnaný. Že Abrahamova požehnání spočínají na tebe a jsou tvoje, že Bůh má zalíbení v prosperitě svého služebníka nebo služebnice a budeš to mít. Já se modlím už nějakou dobu, abych mohla kázat evangelium ve všech státech na celém světě, aby mě Bůh otevřel cestu. Přátelé, já už několik let medituju nad tím a přemýšlím a vidím se, jak kážu tisíce lidí. A když přijdou za mnou lidé a říkají, je, podívej se, jaká je tvoje situace. Oni vidí to, co nemají vidět. Ty se máš dívat očima víry, ty se máš dívat na věci, že všechno je možné. Pokud ty se stále díváš, že nemáš prostě peníze v peněžence, no je mě líto, nebudeš je mít. Musíš se vidět, že máš veškeré požehnání, že když utratíš peníze, prostě zase budou, protože ty máš nebeský konto. Uvěř tomu, že prostě kdykoliv zavoláš Bohu, on ti dá cokoliv chceš, protože on je dobrý Bůh. Ty jsi dědic Božího království, ty jsi spoludědic Božího království. Když se vlastně podíváme do Efesky, do první kapitoly, aleluja, takže teď se opravdu podíváme do Efesky, takže kapitola Efesky, nalistujme si všichni. Efesky, prosím. Takže Efesky. Kapitola Efeským. Duchu svatý, děkuji ti. Haleluja. Takže Efeským. 14. verš. Jako závdavek našeho dědictví na vykoupení těch, které si Bůh vydobil chvále své slávy. Jako závdavek našeho dědictví. Amen. Ty máš dědictví. Když se podívám ještě do toho třetího verše, tedy první kapitola, 13. verš, v něm byla i vám, když jste uslyšeli slovo pravdy, evangelia o svém spasení a uvěřili mu vtisknutí a pečeť zaslíbeného Ducha svatého jako závdavek našeho dědictví. Co to je závdavek? To je součást našeho dědictví, to znamená, ty jsi dědic. Ty jsi spoludědic Božího království, takže závdavek našeho dědictví na vykoupení těch, které si Bůh vydobil k chvále své slávy. Takže se ještě podíváme, haleluja, do Efeským, 5. kapitola, 5. verš. Dobře si pamatujte, že žádný směník, prostopášník ani lakomec, jehož bohem jsou peníze, nemá podíl v království Kristovu a Boží. Amen. Takže tady je napsáno, že žádný prostopášník, žádný lakomec, a nebo ten, který se vlastně klání penězu, nebo Bohu vlastně peněz s malým B, nemá podíl v království Kristovu a Boží, ale ty ho máš, ty máš podíl. To znamená, ty nejsi ten, co se říká, ale máš podíl. Máš podíl v království Boží, máš podíl v Kristu Ježíši. Takže ty jsi dědic, ty jsi spoludědic Božího království. Ty jsi dostal i závdovek jako dědictví Ducha svatého, který ti byl dán proto, aby ti pomohl žít ten život, požehnaný život na této zemi. Takže ty máš všechno, co potřebuješ pro svůj život. Ale
Moje otázka prostě zní, užíváš si ten život na této zemi nebo neužíváš? Máš hojný život nebo nemáš? A pokud nemáš hojný život ve svém životě, nauč se ho žít. A nauč se ho tak, že budeš číst Boží slovo, že budeš praktikovat Boží slovo. Všechno, co je tady napsáno, všechno dělej. Všechno dělej a přemýšlej nad Božím slovem. Přemýšlej, co říká Boží slovo, o všem, co říká Boží slovo. Nepřemýšlej nic jiného. Nedovol ďáblu, nedovol okolnostem, nedovol nikomu, aby ti to vzal. Protože ty máš žít ten život požehnaný i na této zemi. Já mám radost lidí, kteří si dokážou prostě vzít to požehnání. Ano, ty ho můžeš mít. Já neříkám, že nemůžou přijít těžkosti do tvého života. Můžou přijít a přichází do každého života z nás, ale ty máš zbroje, ty máš zbraně, ty máš Boží slovo, ty máš Ducha Svatého, ty jsi dědic Božího království, ty jsi spoludědic Božího království. Ale součástí toho dědictví je Duch Svatý, který ti byl dán, aby ti pomohl na této zemi. Duch Svatý je ten, který ti bude ukazovat, co znamená Boží slovo. Duch Svatý ti dá porozumění a hned ti připomene to slovo do tvé situace, co máš vyznávat. Když se ho zeptáš Duchu Svatý, co mám dělat, Duch Svatý je ten, který ti pomůže. On ti dá moudrost. Takže začni žít ten život v hojnosti. A já si přeju a mým přáním, aby všichni tady, co slyšíte to slovo, abyste žili ten život v hojnosti. Proto toužím, abyste si zamilovali Boží slovo, abyste ho začali žít ve svém životě. Takže je to na tobě, vyber si život. Vyber si život, anebo si vyber neživot, to znamená smrt. Když si vybereš život v Kristu Ježíši a budeš následovat Ducha Svatého, budeš mít hojnost. A když si vybereš hřích, tak prostě budeš mít chudobu. Nebudeš mít ten požehnaný život, je to na tobě. A já se tě dnes ptám, co chceš žít, jaký život? Život vojnosti nebo život v nedostatku? Pokud chceš žít ten život vojnosti, začni prostě číst Boží slovo, začni ho praktikovat, začni nad tím přemýšlet. Začni přemýšlet, co říká Boží slovo. Začni o sobě smýšlet, co říká Boží slovo. Když Boží slovo prostě říká, že jsi dědic Božího království, začni se tak chovat. Hospodinová je země a všechno, co je na ní. Já nevidím, že by dědic, který zdědí něco, že by se tvářil prostě utrápeně. No, protože má radost, že má to dědictví. Začni se z toho radovat, co všechno máš. Haleluja. Protože je to pro tebe, je to tady a Bůh to pro tebe naplánoval. Jenom to uchop. Uchop to vírou. Protože všechno přijímáme prostě vírou a tím se pro dnes s vámi rozloučím, takže se podíváme do Židům, 11. kapitola, tam to je kapitola o víře. Hodně přemýšlej o víře, aby tvoje víra mohla růst a sílit, takže Židům 11. kapitola, takže Židům 11. kapitola, Židům, podíváme se kapitoly Židům. Aleluja. Takže Židům. Děkuji ti, Duchu Svatý, za tvé slovo. Děkuji ti, Duchu Svatý, vysvětlím nám to. Takže Židům, 11. kapitola. Aleluja, děkuji ti, Pane. Židům, 11. kapitola. Aleluja. Prosím vás, chvíličku počkejte, než já si to tady nalistuju. Takže Židům 11. kapitola, Duchu Svatý, pomož mě, teď to brzo najdu. Takže 11. kapitola, první verš. Věří Bohu znamená spolehnout se na to, co doufáme, a být si jistí tím, co nevidíme. Druhý verš. V takové víře předku se Bůh přiznal svým svědectvím. Třetí verš. Ve víře chápeme, že Božím slovem byly založeny světy. Jo, takže tady máš napsáno, že Božím slovem byly založeny světy. Takže to, na co hledíme, nevzniklo z viditelného. To znamená, nejdřív
To vznikne kde? V neviditelném světě. A pak je to viditelné. Vznikne to slovem. Skrze víru. Takže ty věříš, mluvíš Boží slovo do té okolnosti. A co se stane? Ledíš na to vlastně, že už to je. Ty na to ledíš, protože víra znamená spolehnout se na to, co nevidíš. A doufáš v to, že se to stane. Jsi si tím jistý. To je ono, to je víra. Takže ty vidíš ty věci, které nejsou vidět, ty doufáš, to je víra, že to prostě uvidíš, ty tomu věříš, protože to vzniklo Božím slovem, promluvíš do té situace a ve víře čekáš. Haleluja, já říkám lidem, že už to mám, oni řekli, vem důkaz, řekni důkaz, a já říkám, já už to mám, já to vím, to už se stalo v duchu, já už jsem to přijala, tak jak říká Boží slovo, nejdřív to vzniklo z neviditelného, a pak je to viditelné. Takže nejdřív to vznikne to, co není vidět. Vznikne to v duchu a pak je to viditelné. A ty to držíš vírou. Jinak to nejde. Všechno si stavuješ vírou, proto je důležité, aby si držel to ve víře všechno. A proto přichází ďábel se svýma pochybnostmi. Pochybnosti nejsou od Boha. Takže ďábel přijde a bude chtít ti to pochybnit. Řekne, opravdu Bůh tě chce požehnat, ale to je velká částka. A to ty nemůžeš a musíš se upracovat od rána do večera mít 10 prací. Myslíš, že Bůh chce, abys prostě takhle pracoval? Aby si od rána do večera prostě nic jiného nedělal? Aby si byl prostě takový strhaný? No já si nemyslím, když je dobrý Bůh, tak určitě nechce, aby se takhle vyčerpával neustále. Takže Bůh je dobrý Bůh, to znamená, že On chce pro tebe dobro. Takže nejdřív ty ve víře prostě to přijmeš. A ještě na závěr řeknu jedno svědectví a pak se budu za vás modlit. Jeden pastor se modlil za židlí, za stůl a za kolo. A modlil se a nic se nedělo. A že nebyly vyslyšeny modlitby, tak se ptal Boha. A Bůh mu řekl, že musí být konkrétní, že musí přesně říct, jaký stůl, jakou židli, jaký kolo chce. A on se za to modlil a prostě přijmul to, že už to má. On to věděl, že v neviditelném už se to stalo, že to má, že to bude ve viditelném. A on když kázal, tak prostě řekl, že má stůl, že má židli, že má kolo. A najednou prostě se tam rozhodli tři muži, že se chtějí na to podívat. A on říkal, pane, co já mám dělat, teďka si budou myslet, že já jsem lhář. A oni za ním přišli, tak nám to ukáž, kde to máš, jak ti to Bůh dá. On říkal, víte, to je tak, že já jsem teďka tím těhotný stolem, těhotnou židlí a jsem těhotný prostě kolem. A já to porodím ve správný čas. A tak to je, takže v duchu ty jsi těhotný, ty vlastně jsi těhotný, tak jak maminka je těhotná, nejdřív to není vidět to miminko, ale pak když uzraje čas, tak ona to miminko porodí a tak to je přesně ze vším, když ty se modlíš, když prosíš Boha, ty to přijmeš, maminka nepochybuje o tom, že miminko není prostě v jejím břiše, ona to ví, že je v jejím břiše. Ano, můžeš podotknout, dneska jsou ultrazvuky, tak prostě to pozná podle toho, že je tam ultrazvuk a vidí, že prostě je tam nějaký plod. Ale maminka prostě ví, že je těhotná, že se s ní něco děje. A tak to je v duchu, ty to přijmeš, a prostě si tím těhotný, ať je to cokoliv, na co se modlím, ve víře to držíš. A pak, když je čas, tak prostě to porodíš. Takže slovem to začíná. Mluvíš slovo, modlíš se k Bohu, věříš a prostě pak si těhotný a pak prostě porodíš. A stane se to. Ale nejdřív to musíš prostě vymodlit, musíš to přijmout. Tam nejde o to, že Bůh to musí přijmout, ale ty to musíš přijmout, ty to musíš uvěřit na základě víry. Jak tomu uvěříš, že to máš, tak to prostě máš a už ti to nikdo nevezme. A ty to víš, ty to prožiješ, že to máš a že už to máš a že ti to nikdo nevezme. Takže já se budu teďka na vás na závěr modlit. Pane, já ti děkuju za tvé slovo, já ti děkuju, že všechno, co jsi chtěl, dnes tady bylo řečeno a tak se modlím, Duchu svatý, aby si každému z nás, pane, i mě ještě víc to vysvětloval do hloubky, pane. Co to je, pane? Být těhotný, pane, co to je? Opravdu se modlit, pane, ve víře. Co to je stát ve víře? Co to je žít ten život v hojnosti a v požehnání?
A pomož nám, Duchu svatý, aby jsme žili ten život hojnosti, požehnání. Děkuji ti za to, že ty se o to postaráš, že nám pomůžeš, protože ty jsi ten, který nám pomáhá ve všem, v každé situaci. Děkuji ti za to, tak nás veď a prosím tě, pomož naší slabosti a odpust nám, Otče, každému naši nedůvěru a nevěru. Očisti nás o to svou svatou krví, Pane, pomož nám věřit. Pomož nám, aby jsme se opravdu stali věřícími lidmi, aby jsme si dokázali přijmout věci, které pro nás máš, Pane, ve víře. A přijmout to za svým, Pane, čekat jako ta těhotná maminka, než to porodíme. Pomož nám, Pane. Děkuji ti za to, Bože. Válím tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno. Amen. Modlím se za každého, aby pomazání Boží na ně spočívalo, aby měl naplněnou každou potřebu, aby Duch svatý ho vedl po jeho cestě, po které on má jít po té cestě, aby naplnil dokonalý Boží plán ve svém životě a došel až do cíle. Ti děkuju, Duchu svatý, že právě teď tam je žena, která to sleduje, která má finanční těžkosti a je z toho z depresí, Pane. Já tě prosím, Bože, právě teď, aby přišlo tvé světlo, Pane, aby si posílil na duchu, Pane. Haleluja, aby si ji pozvedl, Pane, právě teď, aby věděla, že ty to máš ve své ruce. A prosím tě, aby si pomohl Duchu svatý, aby ti to dokázala odevzdat a čekat na zázrak, na svůj zázrak. Děkuji ti, Pane, že se jí dotýkáš právě teď, Pane, že ji posiluješ, haleluja, že ji pozbuzuješ. Děkuji ti za to, Bože. Chválím tě a vyvyšu tvoje svaté jméno. Amen. Takže Bůh vám žehnej. A když to bude sledovat ta žena, která se týká ta situace, tak tě prosím, aby ses mi ozvala na můj kontakt email jesus7@seznam.cz a napiš mi, že ta situace prostě je v pořádku, že už Bůh zasáhl. Napiš mi, já budu ráda, když uslyším o tom, že Bůh jedná. Protože Bůh je Bohem zázraku a on ten zázrak udělá i pro tebe. Takže věř tomu, že tvá situace prostě je řešitelná, protože Bůh je všemocný Bůh. A věř tomu, jak říká Boží slovo, že všechno můžeš v Kristu, který ti dává sílu. Takže Bůh vám žehne, že přeji vám krásný zbytek večera a mějte se dobře. Naschledanou.